Pěkný večer. Doufám, že jsem slyšet. Aby zase nebyl nějaký problém. Jako to je u mě naprosto normální. Vidím, že jsou tady dva lidi. Teď jeden teda. Nevadí. Počkáme na kolegu, který mě zaučí pořádně nebo víc ve World of Tanks, který mě vcelku baví. Já si tady dám tmavý režim, nevím, proč mám světlej. Jsem se to přepl, ani nevím. Dobrý, nastavený. Mikrofon mi tam neskáče, tak snad jsem slyšet. A pustíme se do World of Tanks zase dneska. V pátek budeme lítat. World Thunder. War Thunder. A v pondělí bych chtěl pokračovat v Detroitu. Když se něco nepodrbe. A pevně doufám, že ne teda. Podívám, jestli kolik... On řekl, že přijde před půl jedenáctou. Protože hraje s dalším svým kolegou Skum se to píše. Nevím, jak se to čte, asi Skum. No, nevypadá to vůbec špatně ta hra. V podstatě. To je takový zase survival nějaký, jsou tam nějaký zombíci. To. Nevypadá to špatně ta hra. Ale asi už je to trošku starší hra, taky nějaká, ani nevím. Můžeme podívat, co to je ten Scum. Podíváme se, co to je. Tak. Někde to mohlo být, co si... Skum recenze dáme. Věď, můžu na YouTube vlastně. Můžu na YouTube. Podívat, co je to zač. O čom jsme se včera bavili? Je to nějaká reklama, to stlumím. Přeskočím. Americký vydavatel Devolver Digital spojil síly s chorvatskými týmy Gamepires a Kill Team a na Steam do programu předběžného přístupu dodal koncem léta akční survival Scum. V minulých týdnech jsme se na něj podívali a sami zkusili začít toho v další hře tohoto typu loket. Vyloženě překvapení jsme nebyli, na druhou stranu ale musíme uznat, že i tento další běžný survival určitě má co nabídnout. Kromě prvků survival her v sobě totiž snoubí i kombinace žánrů simulace a náročných her na hrdiny. Doufám, že je to slyšet. Takový mix přitom naznačuje, že ani tentokrát to nebude jednoduché. Ostatně samotný název hry napovídá něco o roli samotných hráčů. Ti do Scum vstupují co by lidský odpad v podobě bezejmenného uprchlíka z věznice. Nově nabitá svoboda v rozsáhlé kolonii ale není žádnou výhrou. Krajina se totiž jenom hemží nebezpečím v podobě infikovaných umělců, doplněné o nebezpečnější mechanizované bestie, které snad ani není možné porazit. Rozdělení nepřátel je přitom intuitivní a zatímco zprvu poměrně neškodné zombi hlídají lokace spíše méně bohaté na výbavu nebo suroviny, zmínění roboti a mechové střeží skutečně velmi vzácné kousky a lootem natřískané vojenské areály. A ty za ten risk určitě stát mohou. Onen průzkum prostředí a sběr surovin je přitom hlavní devizou hry a spolu se soubojí také tím jediným, co v rozpracované verzi budete dělat. Scum je díky tomu na první pohled klasickou survival akční hrou, jejíž zábava spočívá v honbě za lootem, v propracovaném systému craftingu a v adrenalinovém souboji s nepřáteli. Důležité je ovšem zmínit,
že nepřátelé představují riziko v podobě absolutního restartu a začátku zpět od nuly. Nic hlubšího zatím hra nenabízí. A jediným náznakem příběhu jsou občasné průlety kamery a náznaky, že Veskam jsou hráči v hlavních rolích zvrácené reality show. O ní se ale patrně dozvíme více až později. Zpět proto k survival prvkům, kde jsou vývojáři mnohem sdílnější a důvodem může být i to, že Veskamu nejde o klasický hon za teplejším kabátem či za možnosti vyrobit co možná největší množství střeliva. Teda Skam už podle mě vyšlo někdy malinko dřív, už to není úplně nejnovější, no. V poslední době se s těma přežívajícíma hrama, kde musíte přežít doslova roztrh pytel, myslím si, že už je toho hrozně moc. Už mělo by se to trošku střihnout, protože ten trh bude podle mě za chvilku tak přesycený tady těch her, že už to nebude nikdo hrát. Jako kdysi dávno byl hrozně přesycený. Kdysi dávno byl přesycený trh těma RPGčkama, protože ty bylo lehčí vytvořit než nějakou FPS střílečku, kdysi dávno, že jo. Tak vlastně RPGčka se dostaly hodně do pozadí. A na výsluní se dostávají taky až poslední léta. Poslední, dejme tomu 5-8 let, jinak byly hodně upozadnění RPGčka. Vývojáři totiž přitlačili na pilu a tlačí survival až k místy v celku obtížné simulaci. Na první pohled je hra sice pochopitelnější, než jako tomu bylo například u počátku DayZ. Na druhou stranu ale nabízí podstatně komplexnější zprávu všeho, co by vás mělo zajímat. Pečlivě tak budete muset dohlížet na metabolismus, kontrolovat všechno, co spořádáte, jaké má jídlo nutriční hodnoty, jestli to nepřeháníte s vlákninou či jinými složkami potravin a jak moc se vám z toho všeho chce na záchod. Protože s nadsázkou řečeno i ve vhodný moment odložená stolice vám dokáže zachránit život. Chybět samozřejmě nesmí ani crafting, bez kterého se v podobné hře obejít jednoduše nelze a jehož chytré využívání pochopitelně znamená zvýšení šancí na přežití. Vlastně když se nevyserete nebo se vyserete ve špatnou dobu, tak vás může vysrání stát život. Dobrý. Je příjemné, že byl celý systém navržen intuitivně. Nesmíte ale zapomínat na to, na co jsme vás už upozornili. Pokud si nedáte pozor a zemřete, můžete začít znovu, anebo si zaplatit respawn. Ten stojí bude reputace a počítat musíte s jednoduchým vzorcem. Čím více reputace můžete postrádat, tím blíž se objevíte místu, kde vaše postava skonala. Získávání reputace je ale poměrně pomalé. Takže bacha na to neumírat. Ten, kdo to bude hrát, tak neumírat, jak se narodíte někde na respu a začnete znova. Takže se zprvu mnohem častěji budete objevovat na náhodném místě, na opačném konci mapy a s holýma rukama. Smrt je přitom běžnou součástí života na serverech hry, na kterých lze buďto řádit solo, anebo ve společnosti dalších hráčů. Přítomnosti těch druhých se pak díky zapnutému PvP riziko syndromu náhlého úmrtí samozřejmě dramaticky zvyšuje, protože nikdy nevíte, kdy se neznámému jedinci zalíbí vaše kazajka. Propojování hráčů a vstup na společné servery přitom zpravidla fungoval velmi dobře a nenarážel jsem na žádný. Takže budete hrát s kámošem v pohodě, jenom prd, kulka do palice zezadu a vás obere všechno, co jste si nalutili. Žádné zásadní problémy. Navrch musím pochválit i ty ostatní aspekty technické stránky hry a kromě pár drobných bugů jsem jednoduše nenarazil na nic zásadního. Naopak, pochválit určitě musím celkovou grafickou stránku i její hardwareovou nenáročnost. Závěrem už nelze než dodat, že Skam skutečně není pro každého. Jedná se o hutný survival a hru na hrdiny, která se od těch ostatních odlišuje právě svojí náročností a tím, do jaké hloubky umí brát prvky přežití vážně. To samozřejmě není pro všechny, o čemž již ostatně svědčí smíšené reakce na hru na Steamu. Na druhé straně, Skam své publikum ale jistě nalézt dokáže a milion prodaných kopií za pouhé 3 týdny určitě značí úspěch a jsou i indikátorem toho, že i takovéto tituly mají budoucnost. Milion za 3 týdny prodaných. Práce je ale na hře ještě mraky a za sebe mohu dodat jen to, že mě osobně ze všeho nejvíce chyběla větší motivace pro další hraní a pro hlubší ponoření se do světa hry. A zde přitom stačí jenom to, aby tvůrci hře dodali ono příběhové pozadí,
jež by mohlo fungovat jako hnací motor k tomu, abych s partou dalších kooperujících hráčů chtěl porazit třeba i ty zdánlivě nepokořitelné mechanizované bestie. Tvůrci ale navrch slibují i řadu dalších atraktivních novinek, kterým v mém pohledu vévodí plány na přidání ovladatelných vozidel. Vypadá špatně ten skan. Docela rychlí zombíci. Jsou docela rychlí zombíci. Tady hraje kolega, který přijde kolem půl, tady to hrajou. Než spinkat, Liduško? Já si tady nastavím trošku to světlo líp. Bordu. Čekám na kolegu. Tule, tak. No. Já se rozloučím s manželkou. Bo tam budou i psy. Tak jak bych zamekl... Tak když chodíš tady, tak budeš tady... Tohle Lido, já teď zavřu dveře, budu ho tam poutat, tak nezavírej, protože on tady se zvedne. Manželka šla spát a teď se zvedne Čokl. Za chvilku zavřel dveře, zvedne se Hafan. Už to vidím, každou chvilku. Jemu nevadí televize, jemu nevadí rádio, jemu nevadí. Prostě všechno, ale začnu vysílat a asi ho seru. Tak se za chviličku zvedne vždycky a pádí za manželkou. Teď nedal tut. Kapucu. Abych byl jak správný tankista potom. A nebo jako haleluja. Jmenu se na Syna, Otce i Ducha Svatého. Amen. Teď krabísku. Nečkej, tady to jsem... Jo, no, takže. Ještě bych chtěl říct jednu věc. Se pomalu a jistě krabat zvedl, takže já ho jdu pustit. Takže hej. Nebo Freja. Věří. Teďka, tak pojď tady. Když jste pane, tak taky vypadni. Běž.
Ty psy miluju, ale někdy bych je zastřelil v uvozovkách. Samozřejmě, že ne doopravdy. To vůbec ne. Jenom jak se říká, že jak by to někdy opruzuje to. No, takže jenom jsem chtěl říct, teď pomalu a jistě už se dostávám zpátky k pravidelnějšímu vysílání. Ještě to není úplně ono, ještě to nebude úplně pravidelně každý pondělí, středa, pátek, ale už pomalu a jistě to začíná být pravidelnější. Jak jsem říkal, zítra v pátek bude lítání. V pondělí by jsem chtěl pokračovat v Detroitu. Ještě mám něco rozehraného. Jo, čekám na tu češtinu, to vám ukážu. Čekám na češtinu. Na Village ale už je, ale ještě není udělaná jako puštěná. Takže jakmile bude v češtině Village, tak nainstaluju češtinu a budu pokračovat. Prostě jsem hrál chvilku. A dále tady čekám, a to bude teda dlouho, jsem si koupil Red Dead Redemption 2. Pro mě tam je opravdu hrozně moc textu na to, abych to hrál v angličtině a jenom tak procházet a nevědět o tom příběhu skoro nic. To se mi nechce, ale hrál jsem to asi 40 minut. Ta hra mě opravdu dost chytla, baví mě to, ale počkám si na tu češtinu. On to bude ještě asi nějaký pátek trvat, ale vydržím. Vydržím. Jinak jsem si znovu nainstaloval Shadow of the Tomb Raider. Tak přemýšlím, že bych to taky znova rostl. Ale v každém případku budu znova rozehrávat Kingdom Come Deliverance, jakmile vyjde dubbing český. Ten by měl vyjít v první polovině letošního roku. Jakmile vyjde, nainstaluju a hned se do toho pustím a chci ho odehrát celý, co nejvíc questů, ne úplně všechny, ale chtěl bych odehrát všechny DLCčka a doufám, že tam nebude někde nějaký bug, který tomu zabrání. Ještě jedna věc, tady jsem dal podnět na tvorbu češtiny tady té hry. Survival Gloria Victis. Je to, podle mě je to opravdu dobrá hra, hrál jsem to asi hodinu, možná dvě. Ale vadí mi, že to je zase to anglicky, že a je tam docela dost textu. Když se mají plnit úkoly, když tam popisujou, co se stalo a takový ty věci. Samozřejmě takový ty jednoduchý, jako já nevím, najdi tohle, najdi tam, je to. To jako umím, to z těch her člověk si pamatuje tu angličtinu, takovouhle složitou, že jo. No ale když si vezmu, že tam opravdu zase je tam ten příběh nějaký, i když to není klasická příběhovka, ale je tam nějaký ten příběh, že vlastně zachraňujete zbytek hradu a potažmo pak celé město a pomáháte obráncům. Takže je tam zapotřebí té češtiny trochu víc, nebo respektive umět dobře anglicky, aspoň dobře. Já neumím dobře, umím hůř než dobře, ještě hůř než hůř. Takže jsem požádal tady o češtinu a vypadá to, že by se tady do toho mohl nějaký ten tým, ta skupina pustit. Vypadá to celá solidně. Tak uvidíme. Snad to vyjde, snad tu češtinu vytvořej a potom bych to, pokud by tu češtinu vytvořili, tak bych tu hru, Siege Survival Gloria Victis, bych na streamu taky zahrál. Je to spíš taková sice přemýšlivá, a to ale oddychovka. Není to akční, je to spíš taková, nevím jak to řeknu, jestli to řeknu správně anglicky, stealth akce, čili taková tichá akce, tichý teda průchod. Když tam taky můžete někoho praštit, nějakého toho vikingského nájezdníka, který obsadil to vaše město. Ale není to jako žádná akční, tak v tomhle směru akční hra. Jedná se opravdu o takovou přemýšlecí, tiší. Tady můžu pustit, když to je oficiál trailer,
Tam asi nebude ten, ale na YouTube se podíváme jenom, abyste viděli. A tady, abyste měli představu, o čem ta hra je. Ale se doktor Z a tentokrát s novou hrou, no novou, už jsme ji hráli na streamu, už byla i ve videu, jmenuje se Siege Survival Gloria Victis. Ano, název zůstal, název je stále stejný, 4 slova, která se pletou, občas to řeknete jinak, občas zase pokaždé to řeknete jinak, nebo aspoň já. Vím, že tam jsou ty 4. Tady si vyberete na začátek dvojici, trojici, kterou budete mít hned na začátku. Myslím, že můžete mít maximálně 4 hráče, potom budete mít, postupně se získají. Tady je intro, který je docela hezký. Možná to jsou oni, uvidíme. Dáme quick start a uvidíme, uvidíme, co nám to přinese. Já se na tuhle hru podívám jako na YouTube videích, ale taky se mrkneme na stream. Taky to bude na stream. Tady je ten úvod. A docela se mi líbí ten... Pěkný úvod. To intro je pěkný. Ne, to se povedlo. Myslím si, že ta hra si češtinu zaslouží, proto pro nás, co neumíme česky, tak česky taky pořádně neumím, ale co neumíme anglicky, tak ta čeština je opravdu základem pro takovýhle hry. Byť je to, dejme tomu, jenom v titulkový podobě. Když on ten dubbing by taky nebyl špatný. A vy se tady potom zhostíte. Jo, tady už to pak vlastně začíná. Nevím, co on si vybral, ten streamer. Rozebírali jsme to už na streamu i na Discordu, že ten... Jo, šestý letní den asi, summer, léto, roku 1205, království Midlandské. We were just starting harvest when it was struck. No a už jim hovno. Už tam vím jenom každý třetí, čtvrtý, pátý, šestý slovo. Že nás chytli nebo něco takového, no, ale to je krátké. Potřebuji vidět všechno, co tam je pořádně. Války zazněly celým Edringem a kouřem naplněné... No to nebudu tady to. Já vás tady pustím dál, abyste viděli, jak to vypadá. Drsnější. Jo, máme tohle borce, ok, tak co budeme dělat, ty bláho? Tady musíme něco postavit, že jo? Takže teďka vy vlastně tohle místo, tohle území, který teď máte, to je taková poslední výspa obránců, tak vy musíte dát pořádně dokupy, musíte si tady vytvořit určitý řemesla, abyste mohli zajišťovat kamení, abyste mohli vyrábět jídlo, abyste mohli vlastně další věci. Máte tady dvě prasata a dvě slepice. Tady potom jsou ještě slepice. No to je jedno, protože jsou tam prasata a hned vedle, jo a tady jsou slepice a tady jsou prasata. A vlastně používáte i jejich hnůj, čili tady ty věci všechny spotřebujete. A musíte dbát na jejich zdraví, těch lidiček, tady těch, co potom budete mít. Není to žádná prdel. A jako vážně, tam člověk musí uvažovat a je dobrý vědět, co všechno má člověk udělat. A abych si všechno psal, jako to bývalo v 90. letech při RPGčkách, když jste si všechno psali, dělali jste si záznamy, museli jste si všechno psát, abyste pak mohli použít všelijaký hesla, klíče a takové věci. A v každou noc se vydává jeden ten človíček, jedna ta postavička na průzkum města. Můžete prohledávat, ono to trvá strašně dlouho, takže to většinou je, nebo když máte postavit. No a teďka si můžeme vybrat jo. Vlastně jako kde se chce. Tady půjdete, tohle je ta vaše, tady tohle je ta vaše výspa, co jste, ta poslední bašta, kde jsou ti záchránci, nebo ti obránci.
A vy si vyhledáváte, teda vydáváte do města vyhledávat všelaký boží, to znamená dřevo, železo, bylinky, jídlo a další věci. A vlastně prohledáváte a tady, vždycky za nějakou dobu, udělají útok ti vikingové na tu baštu. Vy tam máte nějaký obránce a vy jim právě musíte opravovat nějaký to oblečení, musíte jim zbraně opravovat, jídlo samozřejmě, zdraví. Takže vy to takový, nevím jak to. Což jsem myslel za začátku, že bude. Tak a tady se změní trošku ta hra, vy se můžete jako pohybovat. Jo? Vy vidíte, jak to takhle jo, tady, já to můžu, od něho, když běžíte, tak vás uslyší na větší vzdálenost, když jdete, tak vás uslyší na... Hele, tady máme nějaký bordel. No, zase bude tam. Jo, co mi vadilo, jo, no a teď bude sedět tady a bude čemě zase tam, dopředu. Jo, často měli, když jdete... Když kliknete jednou, tak jdete potichu pomalu. Takže potom tady vlastně podle toho vás buď to chytí, nebo nechytí ti strážní. Když jenom budete pomalu, tak se toho moc chytit, teda moc stihnout, zjistit nedá, jo, tady vyhledat, tady se můžete schovat do tohohle. Když poběžíte, tak vás zase budou slyšet na větší vzdálenost, což je taky nebezpečný. Random ty věci náhodně generuje. No jo, vidíte, běžím. A ty si to double klikl, jako to byla moje chyba. Tady jsou tam třeba to hoří, nebo jsou tam jedy, takže vy se můžete i otrávit. Jo, takže opatrně. Tady hoří, to můžete uhasit, jo? No, jasně. Tady hoří, tady můžete použít. Jsou tam opravdu... Stakuje, tak, tady prohledám strážený. Je tady málo, tak je to tady dost... Já to hledám pryč a to... Je to opravdu zajímavá hra. Já... Pokud tu češtinu ani udělají, tak když ji neudělají, tak to samozřejmě budu hrát v angličtině, protože budu to chtít dohrát. Tak podívám, jak jsem to hrál dlouho. Tři, skoro 4 hodiny. Jak říkám, ta angličtina je tam zapotřebí. Podívám se, jak kolega, jestli už tady se ještě nepřipích, tak se ho... Asi se každou chvíli připíchne, protože už na Twitchi není. Takže se každou chvíli asi připíchne. Kolega, chvilku počkám ještě. Tady nemám nějakou pozvánku nebo něco od něj, co je tohle náhodná bitva. Mám tady nic. Ahoj, ještě... ahoj, slyšíme se. Ano, mám tě potichu, počkej, já si tě trochu přidám. Jsem si tě tady hodil ještě na tablet, abych když tak viděl, co tam vyrábíš, abych ti mohl poradit. Tak jsem si tě přidal. Ne, tak jako a... Twitch jsem si pustil na tom, víš. Jo, jasněčka. Prosím tě, Milane, já jsem teda už tady v garáži a jak to uděláme, aby jsme se spojili? To je to založit chatu? Jo, počkej, já si musím přehodit stream, jo, už jdu na to. Musím si... Vím, že se spojením, takže to, co děláš, uvidím až chvilku potom, než to uděláš. Já doufám, že se to objeví. Až... Jo, dobrý, objevilo se to. Pozvánka dostupu, takže na to kliknu. Ano. Klikl jsem. Koukám, že to trošičku předělali. Mě to nějak nedává, že mám, že můžu kliknout. Ty pozvu teda znovu. Jaký divný. Teď akceptovat, jo. Ono asi, jak jsem najel asi později, tak se to ještě jako vynulovalo. Čekaj, já jenom tady uklidím ještě psa, vteřinku. Jasný. Já
Já si ti krabate položím, bych na tebe viděl. Asi tady na asi jsem, akorát teda mi to tady takhle sere, takže kousek pošoupnu. Synchronizace. A synchronizace no, to trvá. Když se hraješ v chatu, jako v chatě, tak hraješ jakoby na jiném serveru, než hraješ, když hraješ sám, víš. Aha. Tak proto to tak je. Musím tě mít takhle bokem, zkrátka tady se nikam jinam nevejdeš, kámo. To je strojový, no hezky hajde. Nebudeš mě kusat, jako ti vytrhnu ty tvoje zuby. Tak, už jsme tady. Tak, ty si vyber tank. Ale já hraju teď momentálně nejčastěji a nejradši s tím T28. Se nepletu. T28 a je to čtyřka. Takže ty když si to vybereš, tak až připravit, já si tady vyberu stejný tier, protože můžeš hrát jenom na stejných úrovních ty tanky. Dřív to bylo, že byl možný jakoukoliv úroveň a teď pak to změnili. Jinak potom mám i pětkovýho KV1, ale tam vesměs nemám skoro nic vyzkoumanýho. Freja, ale vypadni. Švihej na místo. Běž, padej. Já tady nebudu se zaobírat čoklama. Šup na místo. Můžeš mi ukázat výzkum té tvojí T28? No, počkej, mám ji označenou. Dej teda nepřipraven. Jo, takže nepřipraven, jo. Počkej, garáž zpátky. T28. My teď to vidím přes ty políčka. Tady to musím dát někam do prdele. Můžeš to zminimalizovat, to nepotřebuji. Jo, už to vidím. Jo, tady to je... Znamená, že když už máš KV1, tak už T28 jezdíš zbytečně. Protože ty zkušenosti, které teďka s ní najedeš, s tou T28, na ní budou jenom kumulovat a už je pak neprodáš, jakoby, nebo respektive nevyužiješ. Takže je lepší tu KV1. Teď jezdí tu KV1, nebo si vyber nějaký jiný tank, který chceš jezdit, ale T28 je pro tebe v tuhle chvíli úplně zbytečná, protože už tam máš u ní ty vavříny. No jo, počkej, já jenom zase vyhodím psa. A už je to naposledy. Vypadni. Vypadni. Vás dejte mi 3 minuty, jenom s ní vyběhnu tady vyčůrat se, ona potřebuje čůrat. Hned jsem tady. Takhle to uděláš fikaní, takže to můžu mít úplně dole. Mm-hmm.
vyskrobotem tohle aspoň. Už jsem zpět. Jasněčka. Mám tam sluchátka. Já se omlouvám, ona si takhle, ona to sice ještě pětiměsíční štěně, ale už si řekne, já jsem si se s nima byl, jak jsem ti psal, tak jsem byl s oběma venku, ale ona občas ještě takhle si řekne, že to, a ona to jenom dobře, protože pak vydrží hezky do rána. Jo, takže jsem v kávě jedničce. Každopádně teda ve chvíli, kdy ten tank má vyzkoumaný úplně všechno, včetně všech tanků, na který se z něj můžeš dostat, tak nemá smysl ho jezdit. To znamená, že tady u té kávě jedničky, jakmile se otevřeš všechny ty věci, všechny to dělá, věže, rádio, motory, pásy, i ty veškerý tanky, a už budeš mít všechno otevřený, tak v tu chvíli už přestává mít smysl ten tank jezdit. Jak říkám, ty zkušenosti se ti potom kumulujou na tom tanku a jsou k ničemu. Nebo respektive nejsou k ničemu, můžeš si zaškrtnout urychlený výzkum, nebo urychlený jakoby trénink posádky, ale to na teda technických nízkých úrovních to ještě nemá takový smysl. A zeptám se, když mám tohle, tady ten kanon, tady to dělo, má smysl koupit tohle, nebo to musím koupit taky? Nemusíš. Musím mi to prosím tě, počkej, ukaž mi na tu 76, co máš teďka koupenou, to je u toho ta 5K. Nebo počkej, já si to vlastně můžu otevřít u sebe. Kávenička tadyhle. Ty máš tu 76, jasně, ta má teda 86 průbojnost a 110 poškození. A samozřejmě nejlepší na tom tanku je ta 6, ta 85, co je po té věži. Tadle. Si z toho, jestli tak to uvidíš. Jasný. To je 5. No, ta přesně ta, přesně ta. Já to tady mám se zpožděním, tak ti to budu komentovat. Jasný, jasný. Ale samozřejmě, jakoby ta je nejlepší. Tu budeš používat jakoby nejvíc. Mm-hmm. Takže já pak musím vyzkoumat tady tu věž, abych mohl mít ten kanon, to je to na rozum. A teď se chci zeptat, když tady mám to, oni už mi někteří kluci jako radili, jo, a doporučili mi, abych jako nekupoval za ty hvězdičky, abych to si jako schovával. Takže ono se to dá vyzkoumat až potom jenom za peníze, až budu mít teda nějakých víc zkušeností, jo, že do toho nemusím. Hvězdičky se většinou, ty žlutý, ty, co máš úplně vpravo nahoře, když si z toho vyjedeš a bojáš se doprava a máš tam u toho možnost konvertovat. Ano. Tak to jsou právě ty bonusové zkušenosti, co jsem ti říkal nebo psal, že vlastně je můžeš pak využít na výzkum. Já osobně si je schovávám a používám je na tanky, který mě nebaví, který mi nejdou. Jo, jo. Když prostě jedu tank, který mi prostě nejde, nebo ten tank má naprd dělo, protože tam jsou třeba pak pětky, který začínají se třeba se čtyřkovým dělem a nejseš schopný prostě prostřelit nepřítele, se kterým přijdeš do střetu. Mm-hmm. Tak pak za ty volné zkušenosti si otevírám právě ten ty lepší věci. Děla. Jasný. Přesně tak. Jinak, co se týče té 122, co tam máš odemčenou, jakoby tu přímou linii na KV2, když se na ní podíváš, tak to je houfnice. Tam má jenom nižší průbojnost, ale jo, má to větší poškození. Mm-hmm. Jo. Někdo to jezdí, já to na tu kavejničku nedoporučuji. Doporučuji se první dostat na to dělo, na tu 6. Jo. Takže vesměs se mrknem na nějakou bitvu asi ne, ať tady nekrafím jo. V tom. Můžeme zase po další. Jasnečka. Pobavit. Nějak pěkný večer. Co vyber, mě to je úplně jedno. Já si nechám tu kavejničku. Teda, ať si ji vylepšu. Počkej, tady. Jo, koukám, že tam máš. Je to vyprana. Jo, ty tam máš velký opravidelný a asi čát na tom nasazenej. Mám na něco někam kliknout? Počkej, rozklikni si vlevo dole chatu. Úplně dole, jak jsou záložky, tak tam si rozklikni chatu. Jo, a pak je připraven. Já jsem si teda vlastně dolů, jasný. Trdloň. Jo, tak jsme připraveni oba a já spouštím bitvu. Za chvilku by nám to mělo najít. A hrajeme v četě, to znamená, že bychom teoreticky měli spolupracovat. Já mám střední tank, takže se budu držet před tebou. Pokud to nebo je nějaká městská mapa. Já ti budu. Pokusím se ti radit. Jo, já se, abych pravdu řekl, tak já se snažím držet trošku zádějc. Jo, tím, že ty mapy pořádně neznám, že jo, i když tady tu zrovna znám trochu, jo. Tak každopádně se budeme držet zádět. Jo, počkej, já si jenom stlumím ještě.
úplně vpravo nahoře v tom v té volbě máš celkovou hlasitost. Doporučuji to dát pod půlku. Jo, proto ty jsi... Tam přesně. Jediné, co mi vadí u té K1, protože je to těžký tank, ale jezdí to hrozně pomalu. A pak čím pancéřovější, tím samozřejmě pomalejší. Jinak když se podíváš na mapu, tak na mapě mě máš oranžově označený, protože jsem s tebou v četě. A když se rozlídneš okolo sebe, tak mě máš oranžovýho vidíš po pravé straně. Jsem po tvé pravé straně a jako těžký tank, ty by si měl jet tadyhle za mnou. Já tě tam odvedu. Že na každý mapě nebo na většině map má každá třída nějaký místo, který je pro něj jakoby optimální. Rozumím. Když přijdu do toho města, tak tam většinou na druhé straně jsou odstřelovači a prostě tě budou prášit celou dobu na dálku a ty ani neuvidíš, oba šmrtvej. Tady už jsou i dělostřelci, nevím, jestli už jsi měl dělostřelcema. Už to mě, to už mě i trefili. Takže samozřejmě pak oni míří hlavně na ty pomalý tanky, že jo? Protože ta patrona nebo ten granát nějakou dobu letí. Jasný. Okay, teď se mi jde nějaký auto, ty vole. Jo. Zůstaň stát. Já ti zkusím pomoct s ním, protože on tě bude zkoušet odvíždět a střílet na tebe zazadu. No ty seš rychlej. Tak, trefa. No taky trefil, hejdla. Rých. Pojďme pomalu peru nahoru. Já to objedu, tady se to dá objet. Zen je rychlej, ale... To je ultra lehký tank. To je jeep. Jeep s kanónem. Ale dobře tě, teda jsem dal ti půlku života. No, dal mi jednu za 272, to byla totiž sedmička a my jsme pořád jenom pětky. Máme no jo, tady jsou možnej... sedmičky, no já už na to koukám, ty. My máme nejhorší možnou tvorbu hry, jakou můžeme chytit. A? Ty můžeš, vždycky to je tvořený tři, pět, sedm, tuším. Jo, tři, pět, sedm, to znamená, že máš vždycky tři na vrcholu. To znamená, tady jsou tři sedmičky. Pak budeš mít pět šestek a zbytek budou ty pětky. To je nejhorší matchmaking, jaký můžeš mít. Horší už prostě nedostaneš. Nemůžeš mít osmičky. Jasně. Tady nemá smysl asi v tuhle, i když počkej. Já se spíš tady, tam nikdo není. Jsou vpravo víc. Asi tady budeme pokračovat dál, protože tady budu potřeba pomoct. Tady je ta škodovka, když, jak vidíš. Teoreticky... Když ne, tady prorazej a dostanou se až nám za záda a do základny, takže tady budeme se pomoct, pokud to bude možný jenom malinko. Zatím, co jsem byl... Co jsem byl svědkem, tak tady si právě v těch volných bitvách moc nepomáhají. O tom jsou právě ty chaty, no, že musíš komunikovat. Nebo nemusíš, ale to lepší. A už jsem dostal od kávy jedničky. Stahuj se, vždycky jsem já už jsem... a stáhni se. Já jsem bez pásu. Jo, a mě zabila kávy jedničky. Mě taky zabili. Ne, mě ještě ne vlastně. Rád nejedu, už jedu. To jsou ale dobrý, to je jedna... Ty jsi měl právě poškozený ten pás. Ten... Proto si nemohl couvat. Vím, já jsem si dal opravu, no. Já jsem si dal opravu. Jo, takže už ses naučil s nima pracovat. A teď ty, když se doporučuju koukat se, kdykoliv to je možný, se vždycky jenom aspoň očkem podívat na mapu. Kde teď vidíš, že ty seš tady sám a nemá smysl tady držet tu linii, takže já bych zacouval až dozadu, aby tě mohli případně krejt od naší základny. Takže vlastně touvej tím směrem, odkud my jsme přijeli. Jo, tam už najíždí ti dozad T25. Takže se otoč se dělem tam, odkud jsme přijeli, protože tam tě za chviličku vyjede a budeš moc střílet. A toč se na něj ty. Už mi dávají tady, ale... Krel, tím, co jde, odkud jsme teďka se stáhli, tak no. Jsem odkryl bok, neschoval se za tou skálou. To je jasný.
Ty chceš dokoukat konec bitvy, nebo se vrátíme zpátky do garáže? Nemusíme to dokoukávat. Takže dáš escape, normálně zpět do garáže. A... to jsem ti psal, že ty si většinou... nebo já jsem si ani nevšiml, jestli jsi někdy odcházel z té bitvy. Někdy jo, někdy ne. Ale já jsem v té garáži neměl co dělat, no, když... ono se vyplatí mít víc tanků výslední, který jedeš. Protože právě ve chvíli, když takhle umřeš třeba hned na začátku, tak nemusíš čekat, než se ti tvůj oblíbený tank vrátí. Počkej, já třeba mám v tuhle chvíli v garáži 44 tanků. A můžeš jako jet další, jo? Můžeš jet další. Ten, který není v bitvě, tak můžeš kdykoliv hrát jiný. Nemusíš vůbec čekat. No tak já mám 128. A to říkám, ta T28 nemá smysl. Už nemá smysl. Už si odehrál, tu už máš tam ten vavřínek toho čísla římského, tak tam je vlastně ten vavřínek a to znamená, že už sbíráš zkušenosti navíc. Aha, jo, takhle, aha, už to rozumím, takže tady vedle toho je vlastně ten vavřín vedle toho, jo. Jasně, ano, to nějapůh, znamená, že z toho tanku už nemáš co otevřít. Mhm. Mhm, tady ta V5ka, ta nemá vavřínek, takže tady ještě něco no, otevřít tohle. Z BT7 si vlastně můžeš otevřít, když si otevřeš výzkum, teďka jsi na BT5, ne na BT7. No já jsem dal 5ku, takže tam mám dát tu 7ku, jo? Ne, otevři si tu BT7, no počkej, na BT5ku máš taky ve vavřínek, to vidíš. Jo, tady, ano. BT5ka je taky s vavřínama, to znamená, že nemá smysl jezdit. Mm-hmm. Musíš jezdit tanky, které vavříny nemají, nebo měl by si jezdit tanky, které vavříny nemají. Takže to je ta 7. Jasně. BT7. Co tady mám vyzkoumat teďka? A když si otevřeš výzkum, tak ty podle mě, jo, ty už odvíráš jenom tanky. Ale když se podíváš, vydrž mi chviličku, já si ji najdu, to je lehký tank, jestli se nepletu, BT7, jo. Ne, nechci ji koupit, sice mám peněz dost, ale nechci. Ty tam máš dvojkový dílo, ty tam máš tu 45 namontovanou, ale můžeš namontovat tu 57. Takže já bych namontoval rozhodně tu 57 a tu lepší věž. To je 37. Ale je to trojkový. 37, sorry. Je, tak já musím... A proč mi to nedovolí přepnout na... Protože nemáš namontovanou tu předchozí věž, tu lepší. A to mi nejde. Protože ti to neunesou pásy, musíš namontovat nejdřív pásy. Nemáš pásy, tak to musí jít. Nejde. Jdej, na to kliknu levým, levým tlačítkem, ne pravým. Levým. No, dávám levý tlačítko, to je levý. To je levý tlačítko. Tak pravý, sorry, pravý. Takže pravý. Omlouvám se, pravý. A namontovat. Jo. Můžeš prodat to předchozí, to ti je k ničemu. Si domontuješ to lepší dílo. Tím pádem další tank pojedeme 4, já si najdu, jestli mám nějakou 4, kterou bych chtěl nebo potřeboval jezdit. Mhm. Vidíš to, tady to jsem vůbec nevěděl, jako, jo? To je to. Však od toho jsem ti nabídl pomoc. To je paráda tady to. Počkej, já si musím koupit náboje. Já si koupím tady ty drahý, jenom pár si koupím těch drahých. Já si většinou kupuju maximálně 5 do každý zbraně. Nebo do každého tanku, tak. Ale je to na každém. Na těch 10 až 15, no. Třeba ty, co kupuješ ty výbušný, ty třetí, ty oranžový, no. Tak těch nevozím nikdy tolik, co máš teďka ty. Protože mají za prvně nízkou průbojnost a za druhý se hodí jenom na měkký cíle, to znamená třeba na dělostřelce. Jasný. A ani tehdy nemáš šanci nebo 100% pravděpodobnost, že prostřelíš. Takže z mýho úhlu pohledu to nemá smysl. Já mám ještě jednu jedinou 4, kterou jsem ještě nehrál, takže tuhle tu. Já si ji koupím. To jsou fakt ale drahý ty další náboje jak svině. Jsou. Tam řeknu na výzkum, jak to tam vypadá. Rádio můžu nejlepší. Tohle kašlat. Tohle, jasně.
Ty pak, až si teda vybereš tank, který chceš jezdit, tak můžeš dát jenom... To připraven. Připraven. Já se tady jenom dovybavím tank, který jsem si koupil za tímhle účelem a... Budeme moct na to vlítnout. Jo, počkej, takhle. Takhle, mám tam hasičák opravy všechno. Já dávám připraven a pouštím to. Tak. A než se nám naběhne bitva, tak já si jdu pro pivní granát, hned jsem tu. To bude, bacha by nebyl výbušnej. Ale už se nás to připojilo, tyva, to bylo rychlý teďka. Znáš? Na tu jsem i koukal, jak jsi hrál. Jo, tuhle tu znám, ale spíš ji znám z druhé strany. Nevadí. Ty seš v tuhle chvíli střední lehký tank, takže tvým úkolem by správně mělo být ostatním svítit. Ale vzhledem k tomu, že jsme na nízkých týrech, tak teď to ještě tak úplně neplatí. Takže ty bys měl jako jet svítit linie. Svítit znamená, že bych jim ukazoval ty tanky, že se... Jo, ty když se podíváš na mapu, tak máš tři kruhy. Máš žlutý, ano. Máš bílej a máš zelený. Ano. Zelený znamená tvůj aktuální dohled. Ano. Žlutá, teda bílá znamená tvůj radiovej dohled. A ta zelená tvůj aktuální dohled, bílá radiovej dohled. A oranžová nebo ta žlutá znamená celkový dohled. To znamená, když já budu ve tvým koncovým bílým kruhu, tak ty uvidíš to, co ti ukazuje moje rádio. Ale uvidíš to jenom do chvíle, dokud ten můj cíl, který já vidím, bude v tom tvým žlutým kruhu. Jestli mě chápeš. Rozumím. A ty sám... Já to sice zapomenu, ale teď rozumím, jak to říkám. Ale ty v tom, ty sám dokážeš objevit tank, který je v tom tvým zeleným. Objevíš nikdy víc. Mm-hmm. A tvým úkolem jako lehkýho tanku by mělo právě být to, že jezdíš po mapě, využíváš svýho dohledu v zeleném kroužku a objevuješ pro ostatní tanky, jako jsem třeba já, kteří jsou slepí, tu mapu, ty nepřátelé. No. Vlevo pak vedle mapy máš zelený takový křížek, tam se ti sčítá damage, máš tam štít a máš tam takový dva terče. To první, to je kolik si sám nastřílel poškození, ten štít je kolik si dokázal odrazit poškození a to třetí je kolik si dokázal nasvítit poškození. Jako lehký tank seš nejvíc ohodnocený za to nasvícení, za to, co způsobili tvoji spojenci. Takže teď bych měl teda vesměs být jako vepředějíc. Ty by si měl být neustále v pohybu, měl by si najet, nasvítit a stáhnout se, ale ty jsi ještě furt jakoby nízká úroveň, takže nemáš takový dohled jako třeba, jo, tady jsou všechno jenom čtyřky, ale třeba pětka by tady viděla mnohem dál než ty. Jo. Teď už mě tady dobře pepřej. Martina. Jo, a já už jsem mrtvý, protože mě tam zabral zadutá. Já ti zkusím poradit, tak se na tebe přesměruju. Abych pravdu řekl, tak já radši, než když hraju, tady tu jsem hrál asi dvakrát tady z té strany, když jsem tady na té straně. Tady se stáhni určitě, tady už nemá smysl zůstávat. Tak já jezdím spíš jako by zleva. Když hraju tam z té strany, když se narodím na té druhé straně mapy, tak jezdím sem, ale koukám na to kousek z dálky, tam jakoby, to bych ti musel ukázat, tam mám takovej už vychytaný místo a... Jako lehký tank by si neměl zůstávat vzadu a jenom odstřelovat. Samozřejmě jako na takových mapách, které jsou relativně malý, to jde. Ale tím hlavním úkolem by mělo právě být jakoby svítit. Jako pak třeba těžký tanky tady na té mapě by měly jezdit do města, protože tam zabarikádují prostě ty ulice a přestřelují se tam, hrajou na pancíř. Na té straně, kde jsme byli teďka, tak tam by měly být mobilní stíhače, což já jsem samozřejmě nebyl, já jsem s tím měl poprvé. A lehký tanky se středníma tankama. A ten střed tady právě funguje ideálně jako svícení. Tady, když si najdeš ty keře před sebou, tak když si do nich najedeš,
tady na tom kopečku jsem myslel, to nevadí. Jo, aha. Myslel. Nespadni do vody, jinak umřeš. Oni ho už dostali tam. Křoví ti propůjčuje do maskování. Jasný. Jo. No, na toho Crusadera neuvidíš odtaď, ale vyjede ti po pravý straně po těch skalách malinko, tak tam ti vyjede každou chvilkou. Aha. On tím, že zmizí, tak to znamená, že ho nikdo nesvítí, že právě nikdo ho nemá v tom zeleném kroužku. Předtím ho právě viděli ty v tom městě, to znamená, že ti ho vysílali... Tak do proto mi ty tanky vždycky jakoby zmizely najednou. Aha! Víš to, už tomu chňápu. Jinak zdravím Krabatova diváka Majkopse. No Majkopsi Čabasínko. Vypravuju se potom, až budeme mastit společně tohle. Jak jsem slíbil na konci ledna. Plus minus. Máme ještě stále jedno volné místo. A toho Crusadera krásně vidíš. Jestli chceš připojit Majkopsi, tak se klidně připíchni nějak. Já teda nevím jak, Milan by ti musel poslat nějaký ty chaty. Já mu když tak hodím na friend request a on si mě pak přijde. Mám se nachlastat, jo. Aj počkej, něco po mně střílí někde. Tak se nachlastám. Ale tohle to už je předem prohraný, to už je vidět, že tam prostě... Oni tě vidějí, tebe... Ty je nevidíš, to znamená, že tam je někdo, kdo má větší dohled než ty. Případně větší maskování. Tam rozhodně bude pořád někde tady bude schovaný ten Lux. No ale kde je Lux vůbec? Teda, ne Lux. Luxovat nic nejdem. Ne, aby vás cholera do rána populí honila. Jako přidáš si s náma půl hoďky? Dostávám se do tajů. Ale faktem je, Milane, že opravdu ten World of Tanks je arkádovitější než War Thunder. Ty já tanky. Já jsem říkal, že jsme schopni zkoušet. Vím. Jasno, fakt je to arkádovější. A řekl bych, že mě ty tanky teda, když bych porovnal s War Thunderem, tak mě víc baví tady u toho World of Tanks. Aspoň zatím teda. Je to i lehčí. Je to i lehčí trochu, no, je, to je pravda. Když si vezmeš teďka KV1, tak ano. Já si vezmu lehký tank a ukážu ti, co by teoreticky lehký tank měl dělat na těch vyšších úrovních. Ale to potom asi spíš funguje, když se hraje nějaký klan, ne? Nebo něco tady ty věci. No, ono, než tady. Každý ten tank nebo každá ta třída nedělá to, co by dělat měla. To znamená, že lehký tanky, které by měly objevovat nepřátele, sedí vzadu a odstřelují na vyšších úrovních, to znamená třeba jeden mu 6+, tak potom už jakoby i ten tým, ve kterém ty seš, tak už strádá. Když máš dva spotery, to znamená dva lehký tanky, a sedí vzadu a ostatní tanky nemají dohled, tak vy vlastně jenom čekáte, až jejich lehký tanky vás objevějí a rozstřílejí vás na dálku, aniž byste vy je zahlídli. Jestli mě chápeš. Rozumím. Já to říkám, já to zapomenu, než si to několikrát potom zopakuju a poznám to v té hře a to, tak to samozřejmě zapomenu, jo? Ale jako chápu to, co říkáš. Čekáš furt v bitvě, koukám. Jo, počkej, můžeme jít do garáže. Já jsem si, jak jsem si povídal, tak... Pohodě, nic se neděje. Si vezmu svůj oblíbený tank. Takže já si mám dát KV1, tak ji tam mám. Tady se dá nějak vylepšovat ta posádka, nebo ta se vylepšuje automaticky? Ta posádka se ti vylepšuje tím, že hraješ. Já třeba konkrétně tady na tom tanku, který teďka beru do hry, tak mám posádku, která má nějakých 400, skoro 500%. To znamená, že už má i nějaký jakoby schopnosti. Že třeba ve chvíli, když mě uvidí nepřítel, tak se mi rozsvítí žárovička, uzve se mi varovné světílko a já vím, že mě vidí nepřítel a musím se stáhnout. Co mi taky občas stane? Protože na těch nižších úrovních ty si právě dostal takovouhle posádku už jakoby v úvozovkách za odměnu. No já mám nějakých 65%, mi to tam píše u těch tankistů. Ty jako tank by si měli teďka pravděpodobně na jedničkovou a dvojkovou linii. Jestli vidíš ten nápis Rockle, tak tím směrem. Ale tadyhle
jak teďka vyběhly ty na C1, C2 budou stíhači, který budou vlastně čekat jenom až tam objevíte. Takže pokud s tím směrem jedeš, tak se drž vzadu a čekej. No. Počkej, ale tady mi to nevím, nevidím rokle, jako nápis rokle. To zmizelo ve chvíli, jak má začne být tak. Aha, jo, takže se musím podívat před začátkem, jako než prostě jak běžej ty vteřiny. Jasně. Takže teď mám jet za tebou, je nebo spíš... jak je to VKčko, tak tam by měly být těžký tanky připravený z obou stran a měly by se tam teoreticky přestřelovat. Takže tam bych měl teďka jet. Měl bys tam jet, měl bys si kryt tu rokli. Tak já se tam jdu došourat teda, no. To jede fakt hrozně pomalu to auto, ten tank. Tak ještě jednou, Majkop, si vítej, zapy, vítej, ahoj. Pěkný večír, středeční. Oj, já vám dám hajzli. Tvé motor, aj. Teď nejsem úplně dobrý příklad, protože tady je hrozně moc lehkých tanků, ale zkrátka by se jako lehký tank měl objevovat nepřítele pro ostatní hráče. Teď, když se tam vyjedeš a budeš mít štěstí, tak budeš krásně dávat poškození nepřátelům, protože ostatní to svítějí. Prdele. Ostatní říkají, co objevujou. No, to bylo jasný, že mi tam dostanou. Moc zbrkle jsem tam najel. Tady za tou skalou, když se vykoukneš z levé strany. Zastav. Vrát se zpátky. Natoč předek jakoby doprava, zůstaň stát a jdi tak, ještě tak, stůj. Teď si vycouváš. A budeš si vycouvávat, tak tomu se říká sidescrapping, že nastavuješ jakoby bok a vychytáváš jakoby poškození pásama. Ale to se vyplatí. Sidescrapping? Jop. Ježišmarja. To znamená, že když jsi takhle schovaný a nastavuješ jakoby tak ono zkusený to pásy, spíš sklouzává, viď? Tak to sklouzává přesně po pancíři a po tom tanku jako takovým. To se snažím, když to tak a vidím ho, tak se snažím být právě jako šikmo, jako čelo šikmo, no, takový ne úplně bokem, ne to, takový, aby to sklouzávalo. Tady tu stranu jsme vyhráli a pravděpodobně vyhrajeme i celou mapu, protože zkrátka už tady nemá nás kdo ohrozit. A mě spíš tady nahoru, nebo? Jel doprava. Jel nahoru. Jel doprava a pokusil bych se dostat na toho Churchilla tady ze strany, z levé strany toho kopce. Uchyl. Urchil 1. Já pak třeba než budem končit, tak můžeš skočit ke mně na stream, já ti ukážu, jak to vypadá u mě v garáži a když budeš mít dotazy, tak ti to jednou v rychlosti popíšu. A... Mm-hmm. Já to musím, ono nejlepší je, když to mám přímo v té hře, protože si to víc zapamatuju. No. Já jak když mi to, samozřejmě si to zapamatuju určitý věci, ale zapamatuju si to jako víc toho, když to mám přímo v té hře, protože mě to donutí. Jo, tak když bych se u tebe koukal a vysvětoval bys to, tak bych si toho tolik nezapamatoval. No jasně, chybou se člověk učí. Jasně. Ale hlavně i tím poznáním, pokud hraješ nějakou mapu prostě dvakrát, tak prostě nemůžeš, tam neuvidíš na ně, tam je za skálou. Ale na ty, co jsou vpravo nahoře u toho majáku, no i když taky asi ne. Protože to KV1 není o něco rychlejší, ty jo. Ono, jak máš ten zaměřovací kříž, tak já doporučuji vždycky si jakoby okolo toho jména, nebo pod tím jménem si jakoby projíždět tím křížem a ve chvíli, kdy se mi ukáže silueta, tak až potom mířím tím odstřelovacím pohledem. Tak teď jako nerozumím, takže když budu po mě co střílí. Teď to by střílej ze zhora určitě, já jsem teďka nekoukal teda k tobě, koukal jsem, jo. Zůstaň stát a zaměř se nahoru na ten maják. Vůbec nevím, odkud to přilítlo. Vůbec nevím, odkud to lítá. To lítá ze zhora od toho majáku. Ten leopard, co tam je, tak právě by měl vyjíždět nahoru k tomu kopci, aby ti ho nasvítil, aby si o něm věděl. Ale to on nedělá, takže oni po tobě krásně střílejí, protože ty nemáš dohled na to. Jo. Je to právě ten účel těch lehkých tanků. A tím, že on se držel vzadu,
čekal si na výstřel, na poškození, tak to by znemožnil střílet po něm. Jo, takže já jdu do garáže. Já se odskočím vyčůrat. Já jsem byl venku v tom chladu, protože tady sněží. Přišel jsem zpátky, tak já nejsem tady. Jasnečka. To je ostuda nebo ostudy, tyhle, to co jsem tady předvedl. Ta první bitva ta nebyla až tak zlá. Tisícovka poškození mezi sedmičkama s pětkou, to nebylo tak hrozný. Tak. Já si teda vyseparuju trojky, čtyřky, pětky. Já si mohl taky odskočit. Takže kdyby něco krabáte, tak jsem taky na toaletě. Tak jsem zpět. To K1 to ještě furt v bitvě, to ještě neskončil ten boj. Takže bych zkusil zase ten, co to bylo, BT7. Ještě rychle udělám čaj, hned jsem taky zpátky, už tam postavenou vodu. Jsem zpět, taky jsem se byl odskočit, omlouvám se. Tak, vyber si libovolnej tank, zase který nemá vavříny, jo. Já třeba, když pak by si se koukal na záznam, tak já hraju i tanky s... Jo, on tam není. I tam byl. Teď tam byl, já ho viděl. Jsem zpět. Já jsem si taky odběhnul. Já jsem si ještě postavil vodu na čaj, ještě jeden čajíček jsem si udělal. Já jsem ti něco říkal, ale nevím co. Když jsem viděl, že ses tady mihnul, pak se s ním tam ztratil. Tak mám vzít znovu tu K1, myslíš? Vem co chceš, vem co chceš. Ale když mám potom tady takový ty plusy, vyplatí se tady z toho něco koupit, Milane? Na tyhle ty tanky určitě ne. Až tak od toho, od té šesté úrovně a hodně přemýšlet, protože ono čím vyšší úroveň tanku, tím víc stojí ho pořídit a pak budeš v finanční tísni. Tak tam máš teďko, nevím, ty tam máš nahoře ten overlay. Jakých 500 000 máš kreditu, jestli vidím správně? Jo, 495 tisíc. No, já mám teďka třeba 11 000 000 a kdybych si chtěl koupit, dejme tomu třeba. Kdyby si chtěl koupit. A tady mám odevřenou. Kde? Tady mám 9. Kdyby si chtěl koupit 9. týr. Ne, 8. týr stojí skoro 3 000 000. Jenom v základu.
Takže prostě postupně zjistíš, že je ideální pětku nahrazovat pětkou. To znamená, třeba ty si koupíš pětkovou tu kávu jedničku, odejdeš jí kompletně, že tam pak budeš mít ty vavříny, budeš si chtít koupit další tank. Tak aby ty si neprodělal peníze, tak je lepší si koupit další pětku, nějakou jinou, jako koupit šestku. A třeba ten samý stát nebo jiný stát, třeba Němce? To je úplně jedno. To je úplně jedno. Aha. To je úplně jedno, ty můžeš jezdit jakýkoliv stát chceš, já třeba mám úplně všechny státy skoro odjetý, ale tam jde o to, že tam je rozlišná posádka. To je jediný rozdíl, jenom jiná posádka. Takže já teď... Říká se, že... Ano? Takže já teď, kdybych najel třeba na Němce, kde je najdu, kde to najdu, to tady, kliknu na Němce, zajdu do garáže, teda do výzkumu, tak bych si tady, počkej, Němci tady, tak si tady můžu koupit pětkovýho, co to je, VK 330. Počkej, Němci, VK 30, co to říkal? VK 30. VK 3001 háčko. Ano, to mi asi nejde, protože mi to píše, že nelze vyzkoumat. Klikni na to. Ne, já už vím. Vrať se zpátky do toho. Nahoře vlevo máš tlačítko zpět, oranžový malinký. No, to už jsem tady zpátky. To znamená, když se na to podíváš, že ty máš vyzkoumaný jenom to první, jenom tu late tractor. Takže musím taky postupně prostě všechny vyjet, abych, jo, tak to já myslel, že když třeba už mám v jiný stát, to pětkový, že si můžu, tak jasně, tak to chápu, tak prostě si to musím vyjet a dokoupit. Tebe možná zmátlo to, jak jsou v těch oranžových čtverečkách. To je z toho důvodu, že teďka teda ten měsíc nebo týden, já se teďka nepamatuju, po kolika to je, tak ten Leopard jednička je teďka v nějakých akcích, to znamená, že je to, já nevím, pásnu vyhlášený nejlepší tank měsíce nebo něco v tom smyslu. A všechny tanky, které na něj vedou, tak jsou ve slevě. Tam jsou i ty procenta. To znamená, že ty ušetříš peníze na celý cestě k tomu tanku, ale logicky to nejde za měsíc prostě stihnout. To by si musel hrát prostě non-stop. Takže teď se ještě třeba zeptám, když jsem tady u těch rusáků, tak vyplatilo by se třeba koupit tu T-34? T-34 je hodně dobrý tank, hlavně později. Ona mi to píše jenom množství. No, povídej. Množství potřebné k vyzkoumání, takže na to ještě nemám. Otevři BT-7, co to je BT-7? BT-7, otevří. Rozklikni. No jasně, protože ty máš na ní najetých čistých 2700 zkušeností. A vidíš kde? Vlevo pod tím plán. Jo, tady, jo, už to vidím. A potřebuju na... Takže ty na ní máš teďka najetých nějakých 2645. No. A ty potřebuješ 11500. Na ten výzkum, jo, takhle to už to chápu. Tady ty srpičku jezdit můžeš. Ano, to je výborná věc. A aby si s ní otevřel ten další tank, tak musíš prostě nazbírat těch 11 000. Tak ty zkušenosti, rozumím. Tak teď už to vím, takže výzkum 11 000 a tam dole jsou ty zkušenosti, kolik mám, rozumím. Ano. Jasněčka. Takže si zvolil libovolný tank. Teď řekni ty třeba, který bys mi chceš. Já tanky, který úplně nejvíc potřebuju, tak mám na vysokých úrovních, ještě neví. Prosím, jenom tady pokud... co... dáme si pětku, takže jestli ti to nevadí, tak si vem tu kávu. Nebo počkej. Ty, co to bylo? Co je ten? Čtyřka je BT-7. Ano, tam je to napsalo nevhodné do čety. Jo, co protože tam já jsem si zvolil jiný tank. Počkej, čtyřky. Já jich moc nemám. Já si zahraju tohleto. Tak si můžeš dát si to a... Ale ne, vyzkoumat, připraven. No taky zblblej. Já jinak mimochodem nejsem žádný úplně nejlepší hráč, já jsem prostě vždycky byl někde na průměru, jo. Takže já tě sice dokážu naučit nějaký základy, ale nejsem žádný mistr světa omeleta. No. Rokle, bíštka,
Ledovec. Ty máš teďka lehkej tank. Most. Já si myslím, že asi nic neskazíš, když pojedeš se mnou na nějakou K3. Jenom se drž hodně u zdi a skály, protože z druhé strany je sem vidět a mohli by po nás střílet přes rokly. My jedeme na objížďku. Jo, jenom ve zkratce. Na těch nízkých týrech, na těch nízkých úrovních zkrátka ještě nemáš tak vysoký dohled, aby si mohl objevovat nepřátelé tak, jak jsem ti vysvětloval. Mm-hmm. Od toho tady je... nikdo. Tady není žádný ten s velkým dohledem. Možná ta T67 by mohla mít hezký dohled. Jo, tady ta zpráva na nás můžu krásně vypadat, pokud tam je někdo pojďte. Už se tady... Já jdu za tebou, ale... Je tamhle už jsou šmejdi. Tady schovám do křoví, počkám si na ně a ty klidně můžeš jet. Ale pro... strany tamhle už jde Lux. Já ho uvítám, pokud se mi tam podívá hezky. Jo, já jsem se trefil do pásu, aha. Střílej po něm, jestli můžeš. Je. Já jsem se podíval do zádu, tam už je mrtvý před náma. Jo, a nás objíždějí tady zezadu, proto vpravo. Budu pořád koukat na mapu. Jsme vpravo. Jo, když se podíváš, tak tam po nás jdou z druhé strany, takže klidně se můžeme pomalinku vrátit. Tady to udržej, tady těch středních tanků relativně dost. Tady jsme mohli zkusit vykouknout. A tamhle naproti je škodovka. Tady nic neuvidíme asi. Tady nic neuvidíme, to nemá smysl. Takže jedeme zpátky na základnu, protože tam musíme pomoct udržet druhou stranu, tam jich je hodně. A to jsem právě, když to tady hraju, tak to jsem takovouhle skupinovou činnost jsem moc neviděl tady právě. Takže když se někam rozjel a vesměs si hraje na vlastní pěst. Tak to bohužel je, no. No, kdyby jsme pokračovali dál, tak vidíš, že teďka tam na mapě je tak, že ta škodovka a spol, tak tam teďka budou útočit na tu jejich vlajku z té objížďky a budou vlastně dělat to samé, co tady dělal nepřítel té z té strany. Ale my potřebujeme ubránit tu naší základnu, že jo. Nejezdím moc dopředu, zůstaň možná tady za tím balem. Ty nesklopíš dílo, předpokládám, takže si věď vejš nahoru, ať můžeš když tak na případný příjíždivší nepřátelé střílet. Klidně můžeš jet vedle mě, to se asi nic nestane. Já už se tady počkám s houfnicí namířenou. Až se tady ukáže. Tady něco jede. Tak najedem si na ně, protože za stolik jich tam není. Je hajzl. Střílej, krabaté. No, já se vystřelil, ale on je rychlejší. Můžeš po ním střílet veselé, já jsem ho detraknul, to znamená... Já jsem mu sebral 40 jenom. Ale ty střílíš rychleji. Tím, že máš to dílo už to lepší, tak střílíš takhle zkrátka. Zničil to, já jsem ho trfil asi na 50 nebo kolik. Ne, já jsem ho nezničil. Toho jsem ani neškráp. Tady už musíme pomalu, tady už to je strategicky. Bacha, vpravo, vpravo. Doporučuji pak takhle koukat přes shift, přes to zaměřování, aby si věděl, jestli na tebe může nebo nemůže mířit. Ajaj, tam je náš horn, takže se stáhneme zpátky za tu skálu. Jo, mě vymazal. Tak, schovávaj se za tu mrtvolu a vždycky zacouvej ve chvíli, když nemáš nabito. Teď si na ně najeď a začni střílet na toho Kaventra.
máš lehký tank, ten má relativně rychlý dobíjení, takže vůbec nemám, neměj problém s tím, kliknout si na něj pravým a nech automatický míření a prostě jenom drž střelbu. Jo. Už jsem taky koukal, že to má automatický míření. Ty bys teďka měl správně té SU 100 nasvítit právě toho nažhorna. Ale musíš se furt hejbat, protože on jak tě zastřelí, nebo jak tě trefí, tak tě může na dvě rány sundat. Tady se drž za ten keř, si jeď doleva. Furt dopředu, furt drž šipku dopředu. Nebo dvojitý Včko vůbec nepouštěj. Jo, ta škoda jede pomoct, jeď, furt se hejbej. Nežhorn je už mrtvej, aha, dobrý, tak ti tady radím úplně něco blbýho, nevadí. Tak půjdeme zkusit. Drž se u té škodovky, jezdí furt vedle něj a ve chvíli začne po něčem střílet, tak si dej automatický míření a furt střílej. Drž se za ním lehce, on pojede k ním na základnu a zkusí nejspíš zabrat základnu. Akorát škoda, že tady nejde jako ve War Thunderu to rozhlížení, aniž bych hejbal z myší, z věží. Jde jo. Držíš pravý tlačítko myši. Aha, ty má dobrý. Dík. Prosím. Super. A já to tam nikdy ale v nastavení nenašel a hledal jsem to. No to je, nevím, to je prostě, že se to naučíš časem. Jeď, furt on se bude, pokud není blbý, tak se bude zaměřovat na tu škodovku, protože ta je větší hrozba pro něj. Jeď podél skály po levé straně, dej si už teď na něj pravým tlačítkem automat a furt střílej, ale furt se hejbej. Furt jeď a furt se hejbej, neboj se, ho trefíš i za jízdy, neboj. Je mrtvej. Je to vždycky začne koukat. Ta škodovka je v tuhle chvíli důležitější pro ten tým, protože ta tam udělá mnohem víc než ty. Takže ty by si měl jít napřed a dělat v úvozovkách jakoby návnadu, když to řeknu blbě. Tady po levé straně bývají stíhači. Vidíš to, mi to koukne úplně někam. Zůstaň stát a zabírej. A čekej z pravé strany, jestli přijedou. Jestli přijedou, tak přijedou tam tať. Tady nebo takhle úplně z pravý? Ne, přímo před tebou, jakoby. Ne. Tam, přesně tak. Takhle vlezu víc za skálu, takhle. Ale už je poslední nepřítel, takže jako stejně už s tím nic neuděláš, už je to vyhraný. Buď zabereš, nebo ho stihnou zabít, ale zůstaň zabírat, protože to máš zkušenosti. Jenom taková zajímavost, ta T67 naše, pokud zabije toho stíhače, tak má variora, to znamená, že ocenění, že zabil 6 nepřátel v jedné hře. Jsou věci, tady ty věci já vůbec neznám. No. Zabil, takže bude mít válečníka. To jsou jenom zajímavosti takový. Velmi labru, končíte půl 12. dneska. Jasněčka. Získal jsem frčky. Achievement odemčen. Získání frček. Teda, ještě se mi to načítá, to tvoje video, takže ještě nevidím. Byl automaticky přijata následující mise LT2+. No, protože, jasně. Já teďka přesně nevím, jak to úplně vyloženě funguje. Ale tady je určitá série misí, za který můžeš získat vyšší úrovně tanků. A ty jsi splnil jednu z těch misí. Já teďka nevím, jakou přesně, to bych se musel podívat, protože já už mám dávno jiný, ale tak. Jasně. Jestli chceš teda ještě na chviličku mrknout ke mně do garáže, tak stačí jenom teda přeskočit na chvilku ke mně a ti tam jenom něco ukážu. Na stream, jo? No, jasně. Je vteřinku, daj to tam dolů. Takže se podívám. Jsem tam. Jogo. To už je kanon, ty vole. A ty už koukáš ke mně, jo? Ano. To je desítka. Počkej, to je nejvyšší tank, který můžeš získat. To je jediná desítka, kterou mám odemčenou. Jen když se pak podívám, když se podíváš takhle na tohleto, tak vidíš, že já ty Rusy už mám vesměs odemčený po osmičky skoro všechny. Mm-hmm. Jo, že mám opravdu ty rusáky hodně,
Němce mám malinko, ty mě moc nebavěj. Američany, ty mám hlavně dělostřelce a stíhače, tady mám jeden těžký tank pod černej devítku. Tohleto, ty Francouze taky. Hele, teď se zeptám, když potom třeba ti hráči už mají ty maximální tanky a mají to úplně na maximum všechno, to je to pořád baví hrát potom? Já mám kamaráda, nebo kamaráda, mám kluka, se kterým jsme hráli před 3 rokama ještě s Přemkem a hráli jsme jakoby pravidelně, tak ten hraje klanový války, ty se hrajou s desítkama a tam už se dobývá území a zase to má ta hra má úplně jiný, rozumím, tak to jo. Jiný rozměr, že tam vlastně je to samozřejmě zase závislí na tom, že musíš hrát častěji, protože oni prostě mají nějaký časy, kdy prostě ty války jsou a oni pak jakoby dobíjejí tu území, bojují o nich na těch mapách. Jasně. Já ti to tady neukážu, protože v klanu nějakou dobu nejsem. No to je jako když jsem hrál Kantra, no. Ale hlavně on jakoby ten Wargaming, který vlastně to celý jakoby dělá ty hry, nebo ten World of Tanks, tak vlastně přidává postupně i nový tanky a tak dále, jo. No, když se vlastně podíváš ke mně, tak všichni tyhle ty tanky, které mají ten žlutý nápis. To první prototyp a takhle třeba, jo? No, všechny ty tanky, které mají žlutý název a nemají bílej, jako třeba tady to AMX ELC, tak všechny ty tanky jsou prémiový. To znamená, že jsem je dostal za odměnu, koupil jsem si je za peníze, nebo jsem je někde vyhrál v nějaký soutěži nebo takhle. Uh-huh. To znamená, že tyto ty tanky za normálních okolností nekoupíš. Je to v uvozovkách sběratelská edice moje, když to řeknu takhle blbě. Uh-huh. Jo, to ELCčko tam mám vlastně, teda ten tank tam mám jenom z jednoho prostého důvodu, protože mě prostě strašně baví. Nebo bavil, když jsem to ještě hrál, jo. Tady pak vidíš tu posádku, že já tady mám ženskou posádku na tom. Má vlastně 100% základní hodnost, pak má vlastně 100% bratři ve zbraní, 100% šestý směsl, 100% ostříží zrak a teďka trénuju maskování. Počkej, já se podívám, co mám já na těch posádka, nic. Velitel lehký tank, 61% seržant. No pak, když vlastně začínáš hrát jakoby víc, tak od nějakých ve chvíli, kdy třeba na té kávě jedničce odjedeš všechny ty tanky, odemkneš si všechny ty tanky, tak se ti už vyplatí tu posádku schovat, nepropouštět ji, nechat si ji v kasárnách. A až koupíš další těžký tank od Rusů, tak tam tu posádku poslat, přeškolit ji a používat ji, protože ona se tím vylepšuje. A právě potom máš takhle jakoby dobrou posádku. Aha. A samozřejmě každá ta věc něco dělá. Ty bratři ve zbrani jim třeba ten ženským dává jakoby lepší dobíjení, řízení, všechno. Jo. Šestý smysl právě dělá tu lampičku, že ve chvíli tě zahlídne nepřítel, se ti rozsvítí lampička na tankem. Ostříží zraky zase nějaký další dohled, jo. A nebudu tě zahlcovat hlavu dalšíma zbytečnostma, ale třeba tady právě ten třeba tohleto je devítkový lehký tank. To je 54 lightweight a já ho mám postavený, tady vidíš, že už mám i to vybavení tady na levý straně, když se podíváš. Ano. Tady mi to, ta schlaraná optika mi za pohybu zvedá o 11,5% dohled. To znamená, že ten zelený kruh mám o 11,5% větší a o 11,5% dřív zahlídnu nepřítele a nasvítím ho jakoby spojencům. Jasně. Potom mám zase vertikální stabilizátor, ten za jízdy mi jakoby stabilizuje dělo, takže já můžu více využívat to automatické zaměření. Já u tanků, který jsou rychlý a ohebný, to využívám hodně, že si zaměřím pravým tlačítkem na automat ten tank, toho nepřítele a jezdím okolo něj a jenom mačkám střelbu. Mm-hmm. A když ta věž stíhá útočit, tak prostě nemá ten nepřítel šanci se za tebou otáčet. A pak tady mám ventilaci, která vlastně zlepšuje jakoby celkově posádku, jako její schopnosti, ale to se platí, až když máš nějakou posádku už lepší. Jasný. To jsou věci, no, které teď u tebe nejsou absolutně jakoby smysluplný. Jo. Pak tady mám třeba dalšího lehkýho a na tom jsem koukám sundal binokuláry, protože tak jako tady mám tu skládanou optiku, tak ta zvedá dohled, když se pohybuješ.
a binokuláry zvedají pohled, když stojíš, nebo dohled, když stojíš. Protože některé tanky prostě jsou lepší, nebo někdo rád hraje lehký tanky, takže stojí jako ty třeba prostě na střední linii, zůstane stát někde v křoví a jenom čeká. A střílí z dálky. A někdo prostě, já třeba nerad stojím na místě, já to úplně moc nemusím, protože já prostě vemu takovýhle lehký tank a prostě jezdím všude po mapě. Já taky, ale nerad, jako ne, že bych byl úplně kempař a ani ne úplně cestovatel, já jsem někde uprostřed. Jo, jsou takový chvilky, že prostě jo a... Ale Milane, díky moc. Děkuju ještě všem za koukání. Dneska už to ukončím. Taky tak tež. Postupně se do toho, zase do té pravidelnosti dostávat. Takže... Tak Krabete, ještě jenom v rychlosti ti povím. Kdybys chtěl, tak pondělky a středy od těch 10:30 budu hrát ty tanky teďka pravidelně, protože ten Fallout, co jsem chtěl původně vysílat, tak mi permanentně padá a mě to nebaví stokrát zapínat. Takže on padá, no, ten Fallout. Ta dvojka. Takže budu od 10:30 pravidelně pondělky a středy hrát tanky, takže když se budeš přidat, tak budu rád. Na té středě bychom se mohli domluvit. Eventuálně na těch středách. Uvidíme ještě, jo, Mílo? Jo, jasný, protože v pondělí chci ten Detroit, ten chci i dojet. A jasnička. V pátek mám letadla. Uvidíme, ale určitě bychom to mohli nějak domluvit. Jako mě to zatím mě to baví. Jo, zatím mě to baví a baví mě to víc než ty tanky v tom War Thunderu. Jo? Takže dobrý. Jo? Tak děkuju moc. Dáme si teda vědět pak na určitě. Discordu asi nějak zase. Určitě, jo? Určitě. Tak se měj, klapka. Pozdravuj Aničku. Ahoj, ahoj. Taky, čau. Ahoj. Zloučím tady s vámi. Tři lidi. Dobrý to bylo. Ahoj, ahoj. Dobrou noc. Nechte si zdát krásné sny. Čabasínko.